Nedávno mi byla položena velmi zajímavá otázka a rozhodl jsem se, že na to udělám krátký video a řeknu vám svoji odpověď. Takže otázka zní, musím jíst každý den opravdu bezpodmínečně úplně pořád stejně, kontrolovaně, dokonale, bez jakýchkoliv chyb, jakýchkoliv posunů, abych prostě měl opravdu dobrý výsledky, aby svaly dobře rostly, abych efektivně spaloval tuk, podával co možná nejlepší výkony a prostě mohl jít dopředu a byl like a superhuman? Správná odpověď vás možná vzhledem k tomu, co pořád neustále víceméně v každém videu opakuju, protože mě znáte a na video koukáte, tak vás překvapí. Ne, není to nutný. Wow, co jsi to řekl, že to je? Není to nutný, není nutný být poctivý a každý den jíst úplně stejně? Takže k věci. Jak to, že vlastně nemusíme dodržovat jídelníček každý den stejně a i tak přesto můžeme asi mít nějaké ty výsledky. Naše tělo neustále každou sekundu ukládá energii, kterou přijímáme ze stravy, která se v nás rozkládá, protéká následně naší krví, svaly a skladovacími prostory. Zároveň se neustále každou sekundu rozkládá tato přijatá energie ze svalů, ze skladových prostorů a ze staré rozkládající se tkáně na to, abychom mohli fungovat, aby orgány mohly pracovat a abychom prostě dokázali žít a jít někam dopředu a prostě plácat třeba tady rukama. Díky tomu, že máme tyhle ty různý skladovací prostory a všechno trvá delší dobu, tak máme prostor na výkyvy. To je takový to nejdůležitější, jinak by prostě naše těla asi úplně nepřežila, že jo? Kdyby pár hodin někde v pravěku díky nepovedenému lovu na mamuta jsme prostě vynechali jídlo číslo 2 a do jídla číslo 3 jsme zemřeli. Takže samozřejmě nemusíme delší dobu jíst, můžeme se jednu dobu víc nažrat a podobně a tělo si tak nějak jakoby poradí. Ale je to optimální? Hlavní je samozřejmě vždycky poměr výdeje a příjmu. To je úplně ten nejdůležitější bod, který by vždycky měl být splněný. Ale musí to být během jednoho dne, nějaký ten součet bílkovin, sacharidů, tuků, makroživin, mikroživin. Musí to být během jednoho týdne, nebo jednoho jídla, nebo během 3 dnů, nebo během měsíce, během roku. Nemusí, že jo? Každý den můžeme být třeba prostě jeden den v deficitu, další 2 dny v surplusu, jeden den v deficitu, další 2 dny v surplusu, a nakonec to jsou 2 dny v deficitu, 4 dny v surplusu, a to znamená, že jsme pravděpodobně za tu dobu nějak nabrali svalovou hmotu, budeme mít víc energie nežli méně a půjdeme směrem nahoru, jo? Neustále budeme budovat asi trošičku svalovou hmotu, ty surplusové dny, výkony pravděpodobně porostou, pravděpodobně se více méně, většinu času budeme cítit dobře, nežli třeba úplně špatně jako v tom deficitu. Každopádně je to optimální pro každodenní maximální výkony, neustále budování hmoty, podávání maximálních výkonů stabilních, pokud třeba trénujeme 2x denně, je dobrý být 2 dny v deficitu omylem třeba nějakou náhodou. Je to optimální třeba pro kontrolu, abychom měli opravdu co nejlepší výsledky, abychom zjistili, jak vlastně potřebujeme mít nastavený ten příjem a výdej energie. No prostě můžu pokračovat dál? Ne. Není to úplně optimální pro maximální možný výkony, pokud chceme maximalizovat náš potenciál, ale fungovat to tak nějak jako prostě bude. Pokud, tohle bych sem napsal takhle obrovský ještě jednou, pokud to dokážeme opravdu správně trefit a zůstat buď v tom požadovaném surplusu nebo deficitu. Za druhý, musím mít prostě třeba v každém jídle stejné množství bílkovin, 50, 50, 50, 50, 5x50, pokud potřebuju, mám 250 gramů denně. Každý den to takhle musí být úplně dokonalý, no není to úplně jakoby nutný, že jo. Jednou můžeme mít 20, jednou můžeme mít 70, v průměru nám to dá požadovaných třeba 45 gramů průměrně, nebo jeden den dokonce můžeme mít 150, druhý den 250, když průměrně chceme mít 200. Svět se nezboří. Jsou to třeba takový jakoby nějaký detaily, ale v průměru by to mělo být tak nějak optimálně nastavený vždycky a na druhou stranu bude to nejlepší možný přístup, jak stabilně zaručit maximální možnou regeneraci, zvýšenou proteosyntézu, úplně optimální budování výkonu a svalové hmoty. Naše tělo vždycky bude mít radši neustále stálý pěkný příjem, například bílkovin, než jeden den dole, jeden den nahoře. Zároveň třeba i vaše energie, hlad, hormony můžou malinko kolísat společně s těmito výkyvy, jo? Jednou nahoře, jednou dole. Kdo by třeba chtěl úplně improvizovat prostě a mít neustále výkyvy nálad? Pro stabilizaci, kontrolu, maximální výsledky, to není nejlepší, ale fungovat to bude. Trojčička.
Tuky, sacharidy, opět stejný princip. Je nutný mít například okolo tréninku sacharidy, protože to teoreticky na papíře je nejlepší pro doplnění glykogenu. Je nutný každý den před spaním například mít jenom tuky bez sacharidů, protože je to prej dle papíru optimální pro vyloučení růstového hormonu. Je nutný snídat, je nutný dodržovat 4 nebo 6 jídel, je nutný držet keto dietu, je nutný držet sacharidové vlny, je nutný mít vysokosacharidovou stravu, je nutný mít tukovou stravu, je nutný mít každý den 200 sacharidů a 50 tuku, anebo jeden 50 gramů tuku a jeden 100 gramů tuku, a když se zvýší tuky, tak druhý den prostě budou poníženy sacharidy, aby se prostě dokonale dodržel třeba příjem bílkovin a celkových kalorií. No ne, je to jedno. Z dlouhodobého hlediska, z dlouhodobého měřítka, to prostě jakoby nehraje roli, pokud dodržíme, aspoň pokud možno, ty základy správného surplusu, dostatku bílkovin a tak dále, tak dále. Každopádně, opět se nutně, trapně zopakuju, je to optimální pro maximální výkony, držení glykogenu, držení vody v podkožích, stabilitu inzulínu, stálou nekolísavou energii. Je to optimální například pro pokles či růst váhy, když to třeba chceme kontrolovat, protože když bude se měnit množství sacharidů, společně pravděpodobně s tím i množství soli, můžeme být jednou o kilo níž, o jednou o kilo vejš. A hnedka, pokud to třeba je nějaký kontrolní den, který pošlete svýmu koučoj a tam kilo padlo dolů, i když to vlastně nebylo kvůli tomu, že jste zhubli, ale jenom jste pustili trošku vodu, tak kouč vám hnedka přidá a za týden budete tlustý prasátka. To mě jen tak napadlo. Takže chápete pointu. Další příklad. 4. Je nutný každý den cvičit ve stejný čas a mít přesně podle toho dokonale naplánovaný jídla. Chodit každý den cvičit prostě třeba po snídani, která je perfektně vychytaná, nebo jednou jít cvičit večer. Ne, je hlavní třeba odpálit trénink a nějak sníst všechny jídla. Je jedno, mezi který jídlo hodíte trénink. Je opravdu jedno, jestli to jednou posunete, jednou změníte. Před tréninkem bude větší jídlo nebo po tréninku bude větší jídlo. Ale zase dlouhodobě by to průměrně mělo dodržovat nějaký ty základy. Ale zase na druhou stranu bude to optimální vždycky pro každodenní stabilní výkon. Jednou třeba, když budete cvičit ráno, většinou se budete cítit líp než unavený z práce večer. Na druhou stranu třeba jednou ráno ještě nebudete dost nažraný a cítíte se líp, když cvičíte odpoledne. Jednou, když jste třeba zrovna dali omylem, teda jak už jsme se bavili, že to ty jídla se stále mění, tak jste třeba první dvě jídla mohli vynechat nebo dát nějaký malý a trénink potom mohl trpět a mohli jste to potom dojíst odpoledne, je to v pohodě, ale ten trénink trpěl. Takže vlastně hrálo to roli, pokud jste celý týden nakonec byli v tom surplusu? Asi ne, asi pravděpodobně naberete, ale vaše tréninky mohly trpět, vaše nálada, výkony mohly trpět a ty výkony, díky třeba tomuhle z tomu, ty výsledky, sorry, nemusely být tak dobrý, i když to vlastně v tom surplusu nakonec za celý ten týden byly. Obecná pointa, abych to shrnul a nepřidával další, stále stejný vysvětlující příklady, protože věřím, že nejste blbí a věřím, že jste to pochopili. Chtěl bych vám říct, že nám může projít spousta věcí. Opravdu. Může vám to projít, může to fungovat, můžete improvizovat, nemusíte to hrotit, nemusí to být do detailu úplně stejný, může prostě občas každý den být trošičku jiný a může to být v pohodě, pokud je to zrovna přístup, který vám takhle vyhovuje. Každopádně, většině lidí to bohužel neprojde a proto vlastně tady mám práci. Proto pracuji jako online trenér a lidi stále za mnou chodí, že nejsou ve formě, protože každý opravdu v té formě není, protože většina lidí ráda improvizuje, nedokáže dodržovat ten režim, který se stále vás snažím naučit a prostě chci, abyste to pochopili, že je to jedna z nejjednodušších a nejdůležitějších věcí, tak prostě lidi chtějí improvizovat, protože to pohodička, je to jednoduchý, ale prostě jim to nefunguje. Samozřejmě nekoučuju úplně celou republiku a to znamená, že některý lidi jsou v pohodě a nějaký ty výsledky si sami v klidu můžou udělat. Nepravidelnost je bohužel spíše teda pro většinu lidí to, co pohřbí jejich zlepšení. Další lidi hold to mají třeba v hlavě srovnaný, umějí to sami, anebo prostě jsou dobrý v improvizaci, anebo prostě jsou geneticky obdařený, že ho tím drobnosti projdou. Ač je to nepříjemné pro naučení, pro zvyk, pro zařazení do normálního života, sladit to s rodinou, s prací. Pravidelnost je bohužel lidi jedna z nejlepších a nejjednodušších věcí v rámci stravy, co můžete udělat pro vaše výkony, ať jde o sportovní výkony, kolo, box, MMA, lyžování, hokej, fotbal, nebo prostě fitko v rámci nabírání svalových hmoty, nebo fitko v rámci zvýšení síly, nebo powerlifting, nebo strongman, nebo prostě pro obyčejné hubnutí. Bohužel je to tak. Za A. Někomu tento styl teda projde, nemusí to být vždycky naplánovaný. Za B. Občas
Když zaimprovizujete a umíte v tom bruslit, budete v pohodě, svět se nezboří. Vždycky všechno dokonalý opravdu nemusí být, takže v klidu improvizovat s rozumem, pokud možno. Za C, nespolíhejte ale raději na to, že ty jsi zrovna jeden z ten mála a projde ti to. Taky jsem si tehdy jednou na začátku, když jsem začínal cvičit, myslel, že budu žrát prostě hamburgery z kantýny a že mě porostou tatarkový svaly, vole, že budu jediný na planetě, který ty tatarky sežere v tom hambáči tolik, že prostě ty bicepsy budou dokonalý. Jednou normálně z toho hamburgu na mě vyskočil šváb a málem jsem se poblil. Takže moje tatarka a hamburger skočil v kontejneru a já jsem zbytek ještě půl hodinky potom byl trošku zelený, možná trošku přehnaný, ale prostě bylo fakt šeredný, když vyskočilo z toho hamburgu přesně před mojí pusou takhle na zem takovýto prasátko šedý, který žije většinou pod nějakým kmenem nebo pod nějakým v nějaký hlíně a teďka tam na zádech takhle těma 18 nožičkama na mě jakoby jelo, jo, tak já úplně. No, to jsem trošičku odběh, každopádně tatarkový bicáky většině lidem neporostou, ale můžou. To by bylo všechno, lidi. Dejte mě vědět, jak se vám dnešní video líbilo. Dejte mě vědět, jestli improvizujete a máte každý den v rámci stravy jiný, anebo jste poctiví roboti like a superhuman. Pokud chcete výsledky, chcete to dělat správně, podle mého názoru jsem tady pro vás, ale aleslamka.cz/online-trenér. Naučím vás režim, donutit se do něj budete muset sami, ale pokud to zvládnete, výsledky budete mít, naberete, zubnete, cokoliv budeme potřebovat. Mějte se parádně a cvičte. Like a superhuman, ať ty bicepsy pořádně rostou. Ahoj.